heilig, alles heilig. Ja. Der darf was sonst nicht, wird der Bukus zu uns, weil von der Schule. Je to tady! Skončená, ty vole. Figo, já musím dát taky to. To bylo o tebe. Taky, vole. Jak ti pětím přijel. Saša dal asi 4. To je posila, ty vole. Protože ty vole musíš dát jich zabrat. To je věc, ty vole. Já jsem se proti nazve, že to přijde. Tam byl Emil. Kdyby to, tam nikdo to jako hodal. Emil by to dával právní, asi tě by zavolal ty vole. Ty si nabědeš, vole, za to dozadu, ty vole. Dobrý to bylo, oši, dobrý. Jsou tady komplet. Spokojený dneska, ty vole. Kdyby jste měl rozhodnout.